To už my vieme. Jej, konečne. Kamarát môj. Máš pravdu. Jak jsem vás tam viděl. No, dobré. Raz, dva. Majček. Skúška mikrofónu. Dobre, môže byť. A to kde sú ty vole, ešte tady budú? Jo. Jo. Už byl tam. Tady je. To byl ten samý. Mrtví. Mrtví, oba dva. Měl asi, jo, protože byly dva, ne? Jo. Tady z druhé strany. Ale je level. Co asi ve. Tak kde jsou tu ty náboje, co si označil? Aha. Toolbox tam je. Toolbox. Level a mozina, no tak bude. Oh, to je přes celou mapu, ty jo. To se mi nechce. Je tam totiž drtili psy, ty jo. Takže jeden utíkal, toho jsem dal pro zadek psa. A ten druhý se tam s nima valil a bohužel. Dúfam, že tam není ešte jeden, čo ich pozvedá.
tom byl já. Tady asi nikdo nebude. A bílý, pohoda. Já bych ho zabít. Hlade. Mám jednu. Wow, sorry. Vím, vím. Dává na blízko ty vole, vždycky mě zabudí. A tu na ně není nič pri něm. Ale blízko... Blízko máme tento dostavník. A určitě něco bude. Nahoře. I když asi ne. No, já doufám, že jo. Ne, vůbec, v pohodě. Kde jsme vyfajtili toho doktora? Kde si to Markola, nevím. Někteří jsou blázni tady. Rusáci hlavně. No, tam, nebo tam fajtí, jako, ale to by šlo slyšet. Alebo jdu po nás.
Zoberte, ak ste vo vnútri, ja som vonku. No, tak uvidíme, pohoda. Já mám teda jeden stamina shot, nevím jak bych. Tak mám možná to perk vlastně. Pozdě. No jo, tam jsem na dřív. Čukli. Jsou vlastnou a jsou empet. Jo, s barákem, no. Jo, já se cítím, že jo. Jo, s barákem, no. Je u mě to, ne? Baráku? Jo. Tak bylo víc vlevo ještě. No,
No, bomblenc má ty kokos. Ale ja som ich nahitoval riadne, bo som mal levering. Wait. Jo, vidím, vidím. Bráně. Tady jde zprava druhý. Ne. A. No, možná teď je čas. Teoreticky mňa môžeš, ja. No. Musíme ho rašnout, ne? Bacha, ten je v tom bráku druhý. Tam je, tam je. Kde? Tam jde označený tam vzadu.
Je na 30. Ale úplně vzadu, ty vole. Já bych se na něj vysral a šel prostě na extrakt. A jeden je vzadu, a jeden nám jde dozadu. Nevím už, já už nemám sekundy. Kámo, headshot 108 metrů kalvelem. To jsou dva já. Tu někde v těch kryákoch. Tam jsou stále. Tam je. Dva tam byly. Možná, že pôjde hore do tej pičoviny. Pozriem. Uteká asi dozadu, nevidel som ho. Nemám oheň. Ale tu môže byť nejaký. Kde je? Pinkni mi ho. Ja ho tiež vôbec nevidím, on musí byť ďaleko jak svinia.
dost daleko. Do toho hemloku. Ty pičo, já rýpněm. Všetko mal. Pláník.